Teď bych se rád zastavil u jedné drobnosti, u jedné drobné vlastnosti Lagrangianu, která se nám bude hodit při jeho přepisování do různých, různých tvarů. Takže my máme zatím lagrangian, lagrangian. jako funkci, jako funkci nějakého Q, kv, nebo kvi, i s tečkou a třeba času, to je jedno. A teď, jo, pokud, pokud k tomuhle tomu Lagrangianu přidáme nějakou novou, nějaký člen, zadefinujeme Lagrangian L s čárkou, který bude vypadat jako ten předchozí Lagrangian a přidáme k němu nějakou totální derivaci z funkce souřadnic a času. Co se stane? Tak tohle to by mělo vést k nové akci, akce s čárkou, která bude e, integrál od, jedna do, od T1 do T2 z DT e, z toho Lagrangianu a z té jeho to, tady z totální derivace nějaké funkce k No tak, co se, co se stane? Že? Mechanika, mechanika by měla být stejná, pokud zůstane stejná, pokud zůstane stejná ta variace. Takže podívejme se, jak vlastně vypadá tahle ta s s čárkou. Tak ta vypadá stejně jako původní s. No a teď tu máme co. Teď bychom tu měli mít tu funkci f kv i tečkou a t v čase. T1 a e, T2 no a teď bychom měli dělat variaci e, variaci tady z téhleté z téhleté funkce takže budeme dělat variaci S s čarou no a co se stane, tak variaci z delta S t, to je jasné ale tady máme hodnoty funkce v T2 a hodnoty funkce e, v T1 to znamená v, rozdíl, rozdíl těchto těch e, funkcí nebo variace těch funkcí v, v hodnotách QI i plus delta kv v T1. Tohle to, už jsme si řekli moc krát, že tahle ta věc je tady nula v krajních bodech. QI plus delta kv i T2 tohle je taky 0, to znamená, že to se rovná QI a tohle se také rovná QI v T1 a tady v T2. Takže variace téhle části, téhle druhé části, variace se rovná 0. A tudíž Tudíž v, těch na, v tom případě těch našich fixních variací, nebo variací, které jsou fixní v počátečním a konečném bodě toho časového vývoje, tak Hamiltonova rovnice, nebo Hamiltonův princip, nám říká, že tenhle Lagrangian a ten původní Lagrangian, který jsme si zavedli, že dávají stejné pohybové rovnice. To znamená připsat, připsat, k Lagrangianu tenhle ten člen, kdy máme libovolnou funkci V a času a její totální derivace, znamená nezměnit nějakým způsobem mechaniku. A tohle to lze hojně využít k tomu, že přepíšete Lagrangian z jednoho tvaru do jiného tvaru, například bude záviset poněkud jinak na souřadnicích, zobecněných nebo, nebo na jejich derivacích a podobně. To se tím pádem může promítnout i do Hamiltoniánu. Přesto, že, že, takhle budeme měnit Lagrangian, budeme dostávat pořád stejné pohybové rovnice, nebo lépe řečeno, budeme dostávat pořád stejnou, e, stejnou mechaniku. Takže to bylo, myslím, finální poznámka, byla finální poznámka k formulace formulaci e, mechaniky.